A může něco říct, vole. Na tohle nemůže říct nic, vole. To nejde, aby na to něco říkala, ty vole. Stačí, že se podívá na fotku, kterou jí pošleš. Počkej, stačí. Ne, Teď nestačí. jí to šuse, co k tomu přivazat k tomu. Jo, k tomu bágu, tak dělej, počkej. Ne, to uděláme, vole, dělej. Přece potáhneme 10 tašek najednou. Počkej, ještě můžeme. Ať víme, co jí, a ještě k tomu baťou. Drž. No. To vypadá jak radničí, vole. Co je, vole. Řík, vole, nedělejte blbosti, co se vám stane, vole. Ale a teď ti to přiděláme k tomu baťou. Ono se nám něco stará, až to předáme, vole. Na to si počkám, mohu si na to počkat. Jasně. Já ti to pošlu i na Ne, videu. bacha, jdeš mi. Já už budeš muset motat ty. Na jakým břehu, kurva, to jsme Já bych tě držela, to mám cigáro, bych mě rada spálila. No to je v pohodě, já jsem taky nehodlavý, to je dobrý. Deli a je po prdeli. Do ucha. Vy jako máte nějaký malý auták, nebo co máte? No jasný, trabouška. Oni to posílají pepelkem domů. Ty vole, ne, tam jsem 7 let dělala, ty vole. Pepelko Tohle ti by nám vezme, nevzali, vole. to máš pravdu. Žali, to bys řekl, že to má 2 kila. Drž, vole. Jo, zabalený to je, rohy to nemá, aby to něco porouchalo. To možná Do ten 50 dnešní. kilo to je taky. To je kokotina. Počkej, brzdí ještě, vole. Stůj. Co tam ještě máš, vole? Tady toho pico. Ty vole, karimatku, vole. Tak to zapomněl, to je to nejdůležitější. Bude kurva zapeknutý balíček tady to. Máte rum? Ne. Já mám slivovicu tam, pojďte se mnou. Marťa, slivovice. Co si ho mám vyhonit, jo, nebo co? Ne, to můžeš taky, ale Rozuměl Marťa z Vyhoňce, ty vole. to můžeš taky dát někomu to neříkej, ale. Ty vole. Pryč. Se tady vyhojníte bojí. Marťa z Vyhoňce, ty vole. Ještě, ne, tahle strana ještě nepasuje, počkej. Tady ta se hybe, vole. No jasně, točte se mi zádama. Mi slibuje, že bude spát se mnou ve stanu a 3 dny nepřijde domů, ty vole. Toho kamaráda máte rádi, co vlastně? Kamarád nebo kamarádka? Kamarádka. Kámoška nejlepší, jedna z nejlepších kamarádů. Říkala, že se na mě těšíš, půl Jedna z roku. nejlepších bývalých kámošek. Ale to je úplně úžasná holka, 3 dny jsem ji neviděl, vole. Ale Ona vám nedala, tak se tím ne, skýte, jo? ona mi tam nechala právě ponožky a kalhotky akorát, vole, a odešla. Ona je docela hodná, ona není vidět. Ty boty ještě, ne? To není... Ty boty jsou Martina, to už bys měl poznat podle té pásky. Ale tak já se s nima rozloučím, vole. Tak mi udělejte fotku s mýma rozloučkami. Pojďte na silovicu, já mám stan tam někde. Ne až dole. Ne, až tam je. Ne úplně dole, ne, ale jenom kousek dole. Loučím se s svýma vodkama, vole. Který to je? Ty vole. No ne, v podstatě Já ho mám nevidíš. tou kulatou ne. střechou. Ne, on je tam dole takové. Je to všechno natočený, je to natočený na videu. My jsme prostě čuráci. Počkej, já udělám záběr, já to točím na video celou dobu. jo. Přijde to kamarád. Ne, jdem zem. Bylo vidět. Ale s tím paťuškem jako jo. A nebo tady necháme a natočíme ten show, vole. Někdo dokonce vyhazuje tyče, ty vole. Ty vole, dobrý. Počkej, to by se nám ale mohlo hodit na No, ten mě stán. taky, já mám stan rozbitý. Si je vem, ne?